Novani i Austrálani na vánoční pohlednice pište správná směrovací čísla. Urychlíte tím poštovní styk. Děkujeme vám. Eskimáci, nedávejte dětem pod stromeček harpuny. Je to nebezpečné. Děkujeme vám. Nedávejte dětem pod stromeček skalpy. Není to výchovné. Děkujeme vám. Nedávejte mláďatům náhradní pluskavky. Mohlo by se dojít propálka při. Děkuji. Nesežerte si všechny kosti hned. Něco si zahrabte na horší časy. Děkujeme vám. Thank you.